Tak my vás vítáme u dnešního vlogu. Dneska vás vezmu sebou, protože se dozvíme možná jednu velkou novinku. A i přišla na návštěvu teta Veru. A jde s náma. Ahoj Veru. Ahoj. Zdravíme. Tomík. Děj pápa Tomí. Tam uděj pápa, hele. Tam u tety uděj pápa. Ajoj, pápa. Ne. Tak a za chvilku vám ukážu tu nejhlavnější, kvůli který kam jedeme. Tak se máte na co těšit. Tak jsme potkali tetu Áďu. Píšánečko. Natěšená, nervózní, viď? Neboj. Vyšla to vzpomínat celý život. Celý život. Se vám přihlásíme na místě činu. Na místě činu se přihlásíme. Akta X. Akta X. Terča hledá koně. Tak, my už si to štrádíme. Tady kvůli tady tý cácoře jsme jeli. Se zájezdem autobusu. Počálky, hnědé počálky nevracel ani jeden. Takže nás čeká jedno velké, ale velké překvápko. Máte se na to těšit, dozvíte se to v tom videjku. Doufám, že se to dozvíme. Čekáme na to už pěkně dlouho. Tady jedna nervozita. Tak, tvůj. Počata, to nebudu, víš. Papa. Holka, že to nevidí nic, co by mohlo vyset. To holčička vysí na vid. Čekej. Holčička, no. Naše. Kozaroza. Jela jsi tam, dobrý den, neviděla jsi tam žádnýho cipíska. Ne. Nic, co by tam vyselo. Jdeme pápa tu. Nic, co by tam prej vyselo. Už jsme zase vystoupili. A jdeme na dortíka. Veronice. Veronika dělala studený dort. Jo, Verčo. Takovej. Takový. Už nebude dobrý. Už nebude dortík. Už nebude dortík? Už to sežrali? Sofino, co na to říkáš, že to sežrali? To by to nejelo moc stejně, viď? Budu mít vybraný. Ta je šťastná. Jaký máš pocity? Páječný. Jo. Ty jsi to, ale ty jsi říkala, že jsi to co? Ty jsi to cítila, jsi říkala, viď? Jo. Jsem věděla, že to bude buchta. Doktor řekl jednou mě, mi řekl, že rozhodčí a máma má vždycky pravdu. A je to tak. Je to pravda? Je to pravda. Je. Veroniko, ty jsi cítila, že tam máš klokana? Ona cítila, že má hadicu. Cítila hadicu a při první jim Veroniko, cítila si to klokana, nebo ne? Když to není kůň, tak je to klokana. Když to není kůň, tak je to puška. Samopal. Tak. A si jdeme něco dobrýho dát. Tady ta je hladová věčně. A má zase hlad. Tak se dá maso. Maso. Ona chce grilovat. Tady nám budou... Tak a my už si chystáme za dětma do školy. Máme půl jedný. A už jsme vyzvedli ty naše zlobidly. Už jsme zase doma. Opustili jsme Veru. A Ádí tetu. Viď? A co jde Sofínka dělat? Dneska máme, co to je? Dneska máš dýně, brambory a krutí masíčko. Sofínka miluje, viď? Tady ty papáníčka, tak to si dáš. Dáš si mňami, mňam, mňam. Taky nepůjdeme dál napínat. Nebudeme jí dál napínat, ona má hladánek, viď? Že máš hladánek? Za chvilku nám přijede táta z práce, tak uvidíme, co budeme dělat dál. Dalším Jeroušek šel hrát na chviličku ty svoje hry. A my jdeme papat, viď? Hello. Hello. It's me. Je ptáček. Kudá. Vidíš, ten je. Už se uvazíme. A ty ho sníš ale sám.
My tu jíst nebudeme. Co to máš? Ty jsi to vzal na zemi. To bylo u toho ptáčka, myslím. Jo. Já s tím bořil. Jo. Jo! My půjdeme asi dneska natankovat a pak půjdeme do toho krámu. A tam jdeme jenom asi pro pečivo, pro salám, bejč, zeninu a domů. Sofí. Čudí. Sofínko. Kuky, kuky, kajska moje. Tady musíš počkat, musím to. Tak, my jsme byli v Globusu na nákupu, taky menším. Máme nějakou tašku? Tady jsou. Ukážu, co jsme všechno koupili. Čupky, čupky. A tam má rád ty obyčejný čupky. Salámy. Salámy, uzeninu. Pajíčkovou pomazánku. Pivní rohlíky. Žitní toustový chléb. Toustový chléb, to mám ráda, že to je pečivo. Moje rohlíky, táta mi zase bude vyčítat, že jeden stál 8 korun. Jeden stál 8 korun. Pět housek, jednu limonádu, jednu okolo obyčejnou limošku. A Jaroušek si vybral, tyhle ty rybičky. Tam měli takový mini hry tam měli. A prostírání. Na Vánoce. Měli ve výprodeji za 10 korun. Jedno prostírání na Vánoce. No a dnešní nákup. Jedna taková má taštička, dnešní nákup. 248 korun. Dneska to tak je, bohužel. Tak, a my půjdeme asi někam ve večeři. Jo, do mekáče. Někam asi na kebab. Kebab, mňam. Táta si dá kebab, Jaroušek chce si. Táta si dá kočku kebab. Táta si dá kebab, Jaroušek chce si mekáče. A pak asi půjdeme domů. Už se smívá, už je hlavně plno hodin. A já půjdu hrát Fortnite. Na chvilku jenom. Pak půjdeš spínkat. Zítra jdeš doktorovi. Uvidíte to o mojemu kámošovi. Bude streamovat. A nám se blíží úplněk. Není úplně celý ještě, ale blíží se nám úplněk. A mě šíleně dneska celý den bolí hlava. Za děs. Co máš jít prášek? To nechci. Proč? Máme kojku, tak nechceme prášky. Víš? Už nebude kojka. Tady co teda ty si dáš? Mám respekt. Ale jako úplně bude nádherný, ale. Víš? Koukej, Sofie. Byl včera. Co? Úplně. Nebyl úplně včera, Jaro. Teprve bude. Vítejte McDonald's, jaká máte přání? Dobrý den, já bych si vzal jeden Happy Meal. S nugetkama, s čízem. S nugetkama. Máte domáčku, chcete ketchup, tatarku? Tatarku. Já pojď mám tata. Máte ten čaj? Ice tea? No. Hračku, můžu dát překvapení? Jo, vy nemáte na výběr z hraček. Bohužel, v tuto chvíli ne. Jo, dobrá, tak to bude všechno. Na vás poprosím 115 minut našeho víza. Díky. A jsi spokojený, jo? Co ti táta koupil? Happy Mealek. Happy Meal, máš radost. To je tvoje večeře, zase po hodně dlouhý době, ale. 20 let zpátky. No hodně dlouho jsme to nekupovali. 20 let. 20 let zpátky jsme to kupovali. Takže 20 let. Jaroušek, znáš tě retro asi. Retro taky vám spíju dobrou chuť. A pokud někdo právě večeří nebo obědvá, viď, tak mu přejeme dobrou chuť. Bar byl má ještě otevřená. Neuduste se jídlem jako máma propiskou. Dobře, se napapejte. Dorazili domů, my jsme si s tátou dali nakonec kebab. Jaroušek měl mekáče. Kebab byl dobrý, ale nejím to maso, takže já jsem si dala zeleninové jenom. A táta papá to maso z ovce, z krávy a z jelena. Asi tě. V krámě jíme co, že jo, lidi?
Bůh ví, co je v kráme. Teď tady budeme jmenovat Ečka a tak. No, Ečka, Dčka, Cčka. Tak, my se s váma rozloučíme, pro dnešek je to všecko. Snad se vám moje vlogy líběj. Naše. To jsou převážně moje osobní. Oni dneska putovali se mnou. Jo. Moji kamarádi. A budeme se těšit u dalšího vlogisku. Na viděnou. A nezapomeň dávat odběr. Ahoj. Čau.